Bručounová každá taktika, jedeme doprava nebo jedeme doleva. A prostě ty tanky nerozdělí. Tak je to k ničemu částečně. Jako jo, ale ty je. Uničer je asi trošku vedle. No, tak řekněte vy kam pojedem, taky můžem kempit, že jo? No fakt. Že nemusíme ještě nikam jít daleko. Toxic. Punisher si hraje na lighta, bruch. A ty kam jedeš s tím lightem, ty šešku? A nevím. No především jste neměli jít tam nahoru, jo? Já to trefil. Reálně. Tady jsem teďka spotil Cromwella, takže... Především náš tigr neměl kempit na base, ale doprava. Ale já... Jo, tady pojďte sem. Tady je toho trošku víc, no. Přitom na té mapě ve výcviku je napsaný, že Heavy nemá jezdit podle toho kolejiště. Já dignul. To je fér. Já se nabiju goldy. Chcete já tam nalet, hoši? Jo. Ne, nechci tady nalet. Na koho? Vůbec. Na všechny! Ty tupáte padino, bej do prdele. Jo, určitě. Já se tam ani nesostřílim. Jo, tam je nejlepší. Nic mě. Dorazili jsme ho. Já jdu to opět. Že bys to věděl. Já jdu na toho žaluda v tom TDčku. Jenom tady jsem na to. Byste měli vyhrát. Když už jste mě tam nechali samotnýho a ten Tiger 131 si tam leží kanůnek. Ale klid, penismane. Jako nebo mi někdo nepomůže. To jsem ještě nikdy neslyšel. Penismen. jsem dostal hodně nadávek, ale takhle pěknou přes dívku fakt ještě ne. Já mám uražení jmen ostatní. Třeba tady je Jirka Dírka. To není o urážit, mě pak to je to hlava na koule, pak je to banánek a jeho slupka a kalibu. Hlava na koule. A jak říkáte tomu ty... Že já jsem kolibřík, nech mě. Prej hlava na kulka. Koci, jde mě pozvat? Prej hlava na kulka. Yeah. To je zlý falka. Kávana ku... What the hell is that? Kávana se tím týpekem náhle přijdeš fanko v tý A43. No, já to první umřel. Já jsem vážně dostal jako 3 dny premka za nic? Taky, to je, taky ten oslavy jsou. Vše nejlepší evropskému serveru. První den. Aha. Ty tři dny... Však oni jsou oslavy, ty žaludy. Jaké? Jo. Pardon. Pozvěj žaluda Falka. Svědníku, budeš střílet do těho červeného obrysu, prosím. A vem si sebou náboje příští bitvu, prosím. Děkuji. Kam on má 126. Hej, čumte na toho týpka, na ten Punisher. On má 2000, on má 22 tisíc. Bitev na KV220. Co to je? Aha. Tak to je Rainbow Life. 22 tisíc na první. Kamu, brčo, nepozvi toho Falka, toho žaluda. Ale teď už tu je oslík. Já vám tady tenky obrázku vypadnána. On má za 22 tisíc jeden mark. Thank you. 22 tisíc na jeden mark, ok. To bylo teďka na řeč. Ale koud je tady. Prý tady někoho bavila KV3, 12 sefy, takže jo. Falko, vypadni s tou KV2. Dobrá, hač popelnic, nechte ho tam, mám to na spotí. No, akorát, že u Falka je problém, že se vůbec trefí jednou ránou bitvy. A vůbec není důležitý, aby něco trefil. Můžeš mi říct, jak můžeš mít 22 tisíc bitev na KV220. To zkrátí, ale důležitý, aby KV2 nám to naspotila. Kámo, tolik bitev na takovým trefi.
A to vidíš tady ten účet jenom, že? On to není trash, ale je na piču toto, že ten tank nemá penetraci. A ono nebo to, on má 22 000 bitev na jednu tanku a má jenomár. Punisher, panové Punisher má 22 000 s KV 220, ale bez damage, já ten tank prodal, je to pomalý. Všichni tě golděj, všichni tě střílí do věže, protože vědí, že ta věž je z KV1. Máme kolik na A co chceš dělat s tankem, jako je tohle, proti sedmičkám? Protože kolik na výpadu? Matchmaking, ty vole. To je pek hovno, prostě ta KV220 v dnešní domě. Fuj. Očividně nevidí, co je pek.